play, to si děláš, kámo, Playzone dropnulo 12 hodin zpátky nejzásadnější článek celého roku. Top 10 nejsledovanější české a slovenské streamerky za rok 2021. Rok od roku sledují diváci nejen ve světě, ale i u nás. Streamy na Twitchi se stále větším zájmem. Přesně tak, ty vole. Minulý rok byl slibný hned pro několik streamerek. Já si myslím, že hlavně byl slibnej pro zcizení Barcharit. My vám představíme 10 nejsledovanějších CZSK streamerek za rok 2021. První místo. 17-letá Natálka. Čet, 17-letá. Rozhodně tam není extrémně nebezpečný a kurevsky creepy procento publika, který je značný, který prostě a kurevsky zrušuje, že to je stále dítě. Reálně by si z těch borců mohl natočit v síti 2. Polovinu kontentu tvoří Fortnite, díky kterému ji pravidelně sleduje 389 diváků. 350 tisíc sledujících a pravidelně je tam 389 diváků? Jak dělali tu statistiku? Druhé místo. Tuhle? Neznám. Svým skillem na streamu nashromáždila 55 tisíc sledujících. Čum? 55 tisíc sledujících. Tady je 350 tisíc. Tady je 300 táců rozdíl mezi followerama. A tady máš 360 pravidelných diváků a tady máš 380. Dobré, ok, kdo je tady dál? Šárka. Občas nějakou tu gamesu zahraje, ale na svých streamech se zaměřuje primárně na umění. Nebo na vítání nových diváků gigantickým krkancem. Kdo je tady dál? Viktorka je na čtvrtém místě furt. To je stálice. Kdo by neznal? Víš, ale jestli seš na českým Twitchi už nějaký roky, ty vole. No jistě, Jaroslave. Jaroslave, proč jenom na pátém místě do prdele? Tak já myslel, že jí potáháš trošku? Ne, kurva. Že se postaráš, ty vole, o to, že Mad Monk, promo, tohle sto. Budeš tam moderovat, poradíš jí nějaký tipy. Hele, dělej to, co dělá Vojta, je to funny, rozumíš? Plus seš holka, takže to bude ještě víc funny. Ale fakt, prostě zmrdus, lenivus, actual, prostě z lenivus. Brie je původem pravděpodobně hobbit, kvůli výšce 148 cm. Tady je k tom. Kdo je tady dál? Tady jest tu nenávidím, prohrál jsem proti ní, točku o 20 subů. Doslova přišla na můj stream ve 3 ráno a rozmrdala mě o 20 subů, chápeš? A nikdy už se znova neukázala. Já říkám, čau, kdo seš? Streamerka, chceš dát o 20 subů? A já jo, tak jo. Říkám, rozjebu e-girl. Dostal jsem nahráno o 20 subů, chápeš? Malá, hlasitá a průměrně hloupá. Co je do píči tohle za popisek? Tak se popisuje 21-letá Marie, která v minulém roce zdvojnásobila počet diváků. Já si myslím, že taky zdvojnásobila strach průměrného donátora posílat prachy na charity, který neorganizuje žádná organizace a dělají to streameři sami. To je jako ten nejdůležitější faktor, který kurva zdvojnásobila za minulý rok, jo. Úžasný. A tady o tom jako není žádná zmínka. Lady Hoonigan, drifty a auta. To je content, který tady normálně není. Fufinka je back. Fufinka je až na 9. místě. Nebyla Fufinka doslova před rokem, asi tak jako první nebo druhá. Kde je Koki? Koki za minulej rok měla strašně nízký views, protože za prvý nestreamovala a za druhý prostě na ní nekoukali lidi. To začalo až teď. Teď má Koki obrovský views, protože proč? Zkuste mi někdo poradit. Co se změnilo za poslední měsíc? Co by ti mohlo nahnat spoustu diváků? Jakmile to vypne rest, ty vole a žolo. Čímž neříkám, že by Koki, ty vole, si nezasloužila ty čísla, nebo že to je nudná streamerka, nebo cokoliv stajle z toho. Říkám, že důvod, proč pravděpodobně není v této top 10, protože to je za minulý rok. Minulý rok ještě nebyl roleplay, nebyly tam takovýhle velký průměrný views, to je celý. Lady Felan věnuje se spíše kontentu pro starší publikum. A tomu se říká OnlyFans. Nebo Patreon. Hele, záleží, kam to dáváš. K průměru 180 diváků jí pomohl především stream 26. listopadu, na který přišlo v podvečer 18 000 diváků. Co? Jak? 18 000 diváků? Ty vole, tak to vůbec nevím, že se něco takového stalo. Ty vole, to je zvláštní. To je taková zajímavá statistická anomálie. Co se stalo, ty vole? Tam byl Dan Vávra. Dan Vávra byl s ní v hot tubu, nebo to je jediný důvod, přemýšlím. Protože jako normálně na CZSK scéně, aby si měl 18 000 lidí. Jako tady to je vidět, no, tady je ten listopad, jo, a tohle je celý měsíc, tady celý ten měsíc. Je jenom kvůli tomu jednomu streamu obrovská anomálie, ale proč se to stalo, to fakt nevím. Ale fakt, že jo,
fakt tady je prostě all time high, 18 tisíc. To jsem vůbec nevěděl, ty, že tady byl nějaký takovýhle pík. Dobré, čet, co si myslíte o tadyhle z tom listu? Chybí tady nějaká děvčina, nebo je tadyhle z toho kvalitní česká reprezentace? Doslova jenom hledáš výmluvy, protože už pomalu upadáš. Čet, já nehledám výmluvy, ty vole, že nějaká holka měla 18 tisíc lidí na streamu, to není o mým egu, okej, chápete, čet?